Představujeme vám první díl seriálu o nezabezpečených budovách v Milovicích. V tomto díle se budeme věnovat ulici Vrutická a Slepá. K ulici Vrutická se vrátíme ještě v příštím díle. Tuto budovu budeme nazývat číslo 1. Absolutně nezabezpečená. Vchod volný. Nacházíme se u té samé budovy, kde jsme přišli k jinému vchodu, kde je zase vidět absolutně nezabezpečený vstup do budovy. Ještě ke všemu je krásně ohraničen ostrými hroty těchto rozbitých luxferů. Když přejdeme kousíček dál, v budově pojmenujeme ji číslo 2, tak uvidíme další možný vstup, který je možný okny, která jsou naprosto vyčazená. Tím pádem umožňují volný vstup do budovy. Takže další nezabezpečený objekt v naší sbírce. Tak. Další věcí, na kterou bychom měli upozornit, jsou tyto celé nenápadné, nicméně velice nebezpečné kolektorové šachty, dejme tomu, které v tom terénu pomalu nejsou skoro vidět. Pokud děti se sem půjdou hrát a nechtěni do toho šlápnou, tak hrozí velice vážný úraz hlavy, zlomení končetin, možná i smrt. Nyní se nacházíme u budovy číslo 2, která se nachází v bezprostřední blízkosti jednoty a Milovického sídliště Mladá. Jak vidíte, objekt je opět absolutně nezajištěn a budeme se podívat dovnitř, jaký nástrahy tam číhají. Zde je spoustu balení oprášku Murafen, který slouží k výrobě té betinu. Je klidně možná, že zde byla i menší várna, která se přemístila asi do jiných prostor. Zde můžeme vidět, že cena litiny má pro někoho větší hodnotu než lidský život. Tak jak jsme mohli vidět, tyto objekty neslouží pouze jako pasti pro naše děti nebo dokonce pro naše čtyřnohé miláčky, ale slouží i jako jakési skrýše a úkryty prostě pro páchání trestného
trestné činnosti v Milovicích. My se těmito objekty a spoustu jinými věcmi budeme zabývat a budeme tento seriál na naše stránky umisťovat v různých dílech a budeme rádi, když ji budete sledovat.